údajně vznikl explozí. Velkým třeskem. Před ním nebylo nic. Absolutní prázdnota, nepředstavitelná pro lidské myšlení. To bylo před 20 miliardami let. Během několika zlomků sekundy se energie proměnila ve hmotu a celý vesmír se zhustil do velikosti náprstku. Vlivem exploze díky teplotě několika miliard stupňů Celsia se hmota začala rozptylovat a vzdalovat se od počátečního bodu. Někteří vědci se domnívají, že toto rozpínání nikdy neskončí. Jak to tedy všechno začalo? Kdo jste? Co tu pohledáváte? Kdo vlastně jste? Profesor Janigus. A co tady tvoříte, pane profesore Janigusi? Stroj času. Stroj času? A k čemu? No, abychom věděli, jak to všechno začalo. A co všechno? No co? Život. Život? A k čemu? No, chcete se s námi podívat třeba do období pravěku? Ale ano, rád. Tak pojďte. Dobře. Můžem. A život začíná. Díky stroji času pana profesora Janiguse jsme nyní v době pravěku. Pravěk je nejstarší a nejdéle trvající dějinnou etapou. Pravěk zahrnuje období vzniku člověka, lidské společnosti a kultury od doby asi 3 milionů let před naším letopočtem, tedy rozhraní takzvaných třetihor a čtvrtohor.
A právě do tohoto okamžiku prehistorie objevení pravěkých lidí na Zemi pojďme nyní nahlédnout. Můžeme? Hele! Ano. To byl pračlověk. Tedy pozor! Hle! Člověk! Pračlověk hledá v pralese, co by mohl sníst. Všude kolem pobíhá spousta nebezpečné a kruté zvěře. Člověk poznal společníka ze svého druhu. A začal tvořit druhy. Objevila se však také pravěká žena. A člověk začal zápasit, komu připadne. A zvítězil ten silnější a začal se ženě dvořit. Jeho společník, který prohrál, se však rozhodl pro pomstu. A hle, tehdy poprvé člověk zabil člověka. Smutné.
Člověk ve své hamižnosti pokračoval. Jsme již v dalším historickém období ve starověku. Pojďme nyní nahlédnout, jak lidská pýcha a touha pomoci zcela uchvátila člověka a zhlédněme nyní krátký divadelní obraz o hrůzném výjevu z antiky, o vraždě římského vladaře Cezara otrávenou rozinkou.
rekvizity, židličky. Tak, haló. Musíme harmoniku, ať si zrovna záda. Co říkáte dneska? Zaspíváme si. Jo. A jakou písničku? Já to prostě moc znám. Já až se do toho vlíknu. S nějakou zkusí. A už to vňuklo. Proto se tomu říká písnička. Hezky zní. Máte tady písničkou? Není třeba, aby to písničkoval. No, kdo se bude hýňat, půjde ven. Hamba, ty velký děti. Ale oni zpívají. Sami nechtějí. Musíte vzít klacík, nožem uděláte špičku a jak je tím klacíkem pícháte, tak oni zpívají a ten zpěv ten se nese. Radost poslouchat. Není nutno, aby bylo přímo veselo. Hlavně nesmí být i smutno, natož aby se nečelo. Sešli kapse, Vždycky kapse, svatý se štěstí. Není žádné kamarády, tomu já říkám neštěstí. nemí prachy, Nevadí, nemí srdce, nevadí, platí. Zažít krachy, nevadí, nevadí. Zažít nudu, to vadí, jo, vadí. není nutno, aby bylo přímo veselo. Hlavně nesmí být i smutno, aby se Bravo. Děkuji vám. Haló, a hezky zpátky v celý kostýmu. Tak, to je tady zábavy. No tak děkujeme. To byl Šumař Bárta. Takových potulných muzikantů chodilo po světě spousty už od pradávna. Tohoto byste mohli spatřit tak před 100 lety, například na Karlově mostě v Praze. A víte, proč se takovým hudebníkům říkalo šumaři? Tak schválně. Je to jednoduše proto, že původně pocházeli z Šumavy, ale daleko dříve, například v období středověku. Víte, děti, co je to středověk? Ano. Přesně tak. V té době, kdy žili rytíři, byli takovýto potulní muzikanti také, ale neříkalo se jim šumaři. Nýbrž se jim říkalo například, slyšeli jste někdy slovo trubadur? Tak to byli trubadůři. A trubadůři neměli jako hudební nástroj harmoniku, ale brnkali na... Ne. Na loutnu, kytara ještě nebyla v tu dobu, anebo na takovou malinkou harfu, a té se zase říkalo lira.
Takže jsme se dostali díky stroji času do období středověku. Středověk tedy je ohraničen, je to období tedy mezi starověkem a novověkem a je ohraničen objevením Ameriky Krištofem Kolumbem. Víte o tom, že Ameriku objevil Krištof Kolumbus? Vidíte? A jedním z hlavních historických slohů období středověku je, pozor, takzvaná gotika. Za mnou máte možnost spatřit typický gotický chrám. Jak vidíte, vše je veliké, vysoké. Věže jsou špičaté. Typický je opěrný systém a takzvaná lomená klemba. Vše je tak mohutné proto, aby to ukazovalo, že ať je člověk sebevětší, na Boha nedosáhne. Je to proto, že gotika jako první sloh nenavazuje na antiku, nýbrž vychází z křesťanské filozofie. Nashledanou. Další období, kam nás stroj profesora Janikuse zavedl, je etapa pro člověka historicky, společensky a zejména kulturně velice významná. Je to takzvané období renesance. Slyšeli jste už někdy? To je období, kde malovali malíři slavné obrazy. Třeba Michelangelo. Slyšeli jste někdy to jméno? A nebo třeba Leonardo da Vinci. Tak tohle to byl právě ten Michelangelo. Teď jste ho viděli přímo ve svém obývacím pokoji, jak tvořil své slavné malířské dílo. Nahlédněme opět nyní do období udatných rytířů, králů a princezen a shlédněme nyní obraz o námluvách princezny Zlatovlásky, dvěma udatnými šlechtici, z nichž ovšem pozor, jeden je hloupější než druhý.
Jak vidět, lidské myšlení se ani do této doby příliš nezměnilo. Ano, milí přátelé, prosím hudbu. Historie společnosti a vývoje člověka se ovšem, milí přátelé, také projevovala ve stylu oblékání, například ve stylu brnění, historického brnění. Podíváme se tedy na ukázku, jak vypadalo brnění v různých historických obdobích. Prosím naše mladé modely, aby si nastoupili s ukázkami jednotlivé historické zbroje. Ano, děkuji. Ano, zastavit stát, raz, dva, pravou bok, úkrok. Výborně. Tak zde máte možnost, děti, spatřit historickou zbroj z období gotiky. Ano, těžké kování,
zde řetěz z těžkého kovu, ovšem už se zde objevují také motivy jednotlivých královských rodů. Zde máme brnění z období renesance, to znamená to, které jsme si prohlédli před chvíli. Vidíte, toto byl nějaký rytíř, zbrojnož. Přibyla nám také už bohatě a kvalitně vypracovaná přilbice. Toto je přilbice z období baroka. Vidíte, že je zdobená různými klenutými tvary, daleko lehčí, není už tak těžká. Baroko je prostě už daleko květnatější, lehčí období. Děkuji za ukázky zbroje, ovšem pozor, ještě přichází ukázka zbroje současné. Toto je prosím ukázka brnění proti mimozemské civilizaci UFO. Děkuji našim promenádníkům, prosím vpravo bok, pochodem skok. Ovšem, nyní se, děti, podíváme na to, jak se projevovala historie také ve stylu účesů. Prosím naše promenádníky o ukázky, prosím vpravo bok, pochodem skok. Ano, vpravo bok, krok a obrázky zvednou. Tak zde, děti, vidíte, takhle vypadal účes v období gotiky. V období gotiky, v chrámu, který jste zde viděli, postavený z dětí, by se procházela takováto krásná dáma. Zde to je pravděpodobně účes z období renesance. Vidíte, že v renesanci se uplatňovaly tvary a motivy květy. A zde to je poměrně moderní účes. No, není to ještě účes současný, řekněme z období Biedermeieru. Ovšem pozor, přátelé, nyní přichází ukázka soudobého účesu, přichází ukázka moderního chápeckého účesu ve stylu Čílháro, fuč poho! Děkuji našim projenádníkům za ukázky, prosím vpravo vchod, dobré vchod. Ovšem, děti, teď vám řeknu jednu velice zajímavou věc. Vy se smějete účesu Číroháru, buď poho. Spousta z vás, kluků, to nosí. Kohouta, prostě ješka. A já vám něco řeknu. Představte si, že je tomu tenhle ten měsíc přesně 50 nebo 60 let, kdy byla doba, kdyby vás za takovýhle účes nepustili třeba do školy, nebo by vás z té školy vyhodili, a nebo by dokonce, kdybyste byli dospělí, vás za dlouhé vlasy zavřeli do vězení. Přesně tak to je. Je to asi tak 50-60 let, kdy taková doba byla. Tehdy se dlouhé vlasy nosit nesměly. Ovšem, tehdy si lidé řekli, ti, co ty dlouhé vlasy chtěli nosit, že se budou spolčovat kdesi tajně ve sklepeních různě, aby na ně nikdo nemohl. A tito lidé nosí z principu ze svého přesvědčení dlouhé vlasy od té doby. Těmto lidem se říká takzvané máničky. A máničky jsou dodnes. My tomu společenství také říkáme underground. A vy si nyní můžete představit, jak vypadá taková hudební produkce mániček, například v dnešní podobě. Prosím. My žijeme v Praze. To je tam. Se jednou zjeví duch sám. My žijeme v Praze. To je tam, kde se jednou zjeví duch sám. My žijeme v Praze. Ano, tak to byla ukázka undergroundu, můžete zatleskat našim váničkám. Přátelé, naše promenáda pokračuje. Nyní si prohlédneme, jak se vyvíjelo v období historie šaty, oblečení. Pojďme do toho. Prosím promenádníky a hudbu. Ano, výborně. Pravou bok. Krok. Tak zde, děti, vidíte, jak vypadaly šaty. Opět začínáme někde v gotice. Ano, vidíte, že se používaly už tehdy dlouhé, zdobné závoje. A vidíte i paraplet. Zde jsme zhruba v období, řekněme,
No, renesance, ano, postupujeme stále stejným stylem. Renesance to je opět období ke rytířů, to možná vypadá dokonce i na období novější baroko. No a zde bych to typoval na jakýsi romantismus 19. století. Ovšem, přátelé, pozor! Prosím fanfáru a naší promenádu čelem vzad a mírný ústup do zádu. Nyní na jeviště pozveme nejslavnější modelku. Víte, co to je modelka? Ano. Tak představte si, víte, kdo byl nejslavnější modelka na světě? Znáte ji z pohádek? Ona se starala o 7 malých svěřenců. Sněhurka. Ano, výborně, Sněhurka, nejslavnější modelka všech dob. Zatleskáme, prosím, Sněhurce. Sněhurka, jak vidíte, byla představitelkyní nejmodernějších módních trendů té doby. Je to období gotiky a byla to lesní děva, která se proháněla mezi lesním porostem. Vidíte, že Sněhurka samozřejmě používá samou kvalitní látku. Účes je také dotažen a hlavně zdobení hlavy. Prosíme Sněhurku o otočku. Výborně, prosíme. Vidíte, že zde je také tento úplet, ano, plét. Látka je 100% bavlna. Prosíme opět o otočku Sněhurky dopředu. Ovšem pozor. Sněhurka měla se svými svěřenci trpaslíky velký problém. Oni se nechtěli oblékat. Nechtěli dbát módních trendů, chodili oblíkaní jako hastroši, jeden měl fousy, druhý měl čepici, dlouhý rukávy, dlouhý nohavice. Sněhurka jako modelka byla schování trpaslíků, no prostě se jim velmi divila. No, Sněhurka ovšem se na trpaslíky mnohdy i velmi zlobila. No a někdy jim musela i pořádně vynadat. Ale hlavně byla Sněhurka z chování trpaslíků velmi unavená. Ach, já jsem tak unavená. Tak děkujeme Sněhurce, abychom nebyli unavení i my. Děkujeme Sněhurce i našim promenádníkům. Prosím o potlesk pro naše promenádníky. Pokračujeme dál hudbě. A uvidíme, co si pro nás stroj času s přibližujícím se závěrem našeho představení připravil. Smích.
Hloupost! Nuda! Inu, jsme v baroku. Moment, můj pramen. Už zase! Nashledanou. Ahoj děti. Dobrý den. Se vám sedí? Dobře. Tak já si sednu taky. Tak já, jo. Tak, mně se taky sedí dobře, akorát, že já si občas něco nepamatuju, občas něco zapomenu, takže já se vás zeptám, jak se domlouval pračlověk s pračlověkem? Jakou řečí? Ne, oni přece nemluvili, jenom skřehotali. Dobře. A taková řeč zůstala až do dneška a říká se jí pantomima. To je divadlo beze slov. Dělá se pohybem, dělá se výrazem, dělá se obličejem. Třeba. Mám tady skříň? Ne. No jo, mám. A musím ji odstrčit. Jo. Umíte šplhat? A umíte to bez lana? Umíte to bez tyče? No, to ukážu. Už jsem vyštvaný. A když půjdu na místě, tak půjdu vlastně dopředu. Teď půjdu dozadu. A půjdu do dálky a budu mizet. Tak, teď vám ukážu něco úplně dohromady, jo? Chcete? Podle kalendáře máme jaro. Na jaře lítají broučci, motýly, berušky, včelky, vosy, rostou kytičky, kytičky. Rostou kytičky a my je nesmíme ničit, musíme si je vážit. Tak pozor, dívejte se.
Já nic nemám. To víme. To je pantomimu. Jo, to je Měl jste pravdu, pane profesore Janikusi. Váš stroj času skutečně funguje. Prošli jsme společně s ním celou historii lidstva. Od úplného prapočátku až po současnost. A co jste to, pane profesore Janikusi, tím strojem vlastně chtěl říct? Jak to všechno začalo? A co vlastně? Život, člověk, civilizace. Ale tak jako všechno jednou končí, tak všechno jednou začíná. Tak jako se nový život člověka rodí, tak starý život člověka umírá. K životu patří smrt. A ze smrti se rodí nový život. Už to chápete? Pane profesore Janikusi. Já mě zemřela a zase se narodím. Ty pápa a potká vajíčko. A ono půjde uklouzne, to je sranda, Taky takhle díva kaktusy pouští. A jeden říká tomu druhému. Pozor, kaktus. Dál vidíš. To je sranda, co? Buď zdrav, pane. Přináším ti zprávu o rozlehlých nepokojích v Jeruzalémě. Tak o nepokojích, jo? Hlupáku! Snad mám oči. Kam se v Jeruzalémě podívám, všude jsou davy lidí. Na to nepotřebuji tebe, stačí mi okno. Ale pane, jen proto jsem nepřišel. Co chceš? Vím, jak ty nepokoje vznikly. Nedávno přijel do Jeruzaléma jakýsi syn Tesany. Ježíš se jmenuje. Je kolem něho spousta lidí a hlásá novou víru, že přijde království spravedlnosti. Chudí zbohatnou a bohatí budou souzeni za své skutky. Ani se nedivím, že za ním táhne tak velký dav. Do města přijelo velké množství lidí. Více než na svátky. Hotely praskají ve švech. Denně někdo přespává na ulicích. Stráže je stačí vyhazovat za bránu. Pro tu novou víru lidé povstávají, spolčují se. Mohla by vzniknout nebezpečná vzpoura. Já slyšel, že ten člověk hlásá mír. Ano, a zatím ho všichni poslouchají. Ale stačí jeden darebák, co se ujme vedení, nechce ani pomyslet na ty následky. Svatá pravda. Musíme to nějak omezit.
Ještě aby to sem přitáhlo armádu z Říma. To si nemůžeme dovolit, stálo by to moc peněz. Zajmeme toho Ježíše. Lid na něj do Pesachu zapomene. Budou se radovat ze svátků. V synagogách mám schopné kazatele. Skrotíme neposledné myšlenky vhodným kázáním. Ale pane, jak chcete Ježíše chytit? Je kolem něho spousta lidí. To je přeci tvoje starost. Pane někde venku a chce s vámi mluvit. Nenapadlo vás náhodou se zeptat, kdo to je? Ano, pane, chtěli. Jmenoval se Liška, Šiška, Eliška. Říkal se Iškariotský a prý je učeníkem toho velkého proroka. Pane, jako na zavolanou, ať jde dál. Radši ale nařizuji já. Promiňte, dovolil jsem si uhádnout vaše ctěné myšlenky. Buďte pozdraveni. I ty, Iškariotský. Stráže, chopte se ho! Stát! Víš, teď si moje myšlenky neuhodly správně. Ty Iškariotský, proč jsi přišel? Posaď se, pohovoříme si o tom v klidu. Mazem, ne? A trochu dál. Jmenuji se Jidáš a jsem z 12 nejbližších našeho mistra. Toho tesaře. On není obyčejný tesař, on je vyvolený. Je o něm psáno na písmu. Na písmo jsem tu já. Od toho jsem velekněz. No dál. Hlásá nové myšlenky. Ano, to víme. Dál. Ale bojím se, že lid neuposlechne jeho přání. Pozvedne se proti světské moci, aby násilím provedl to, co chce mistr vykonat mírem. Můj pán nechce krve pro lidi. Jenže když se jednou lid zvedne, kdo ho zastaví? My! Dobře, chápu tvé obavy. Jidáš Iškariotský. Tady máš 30 stříbrných. Protože jsi nám prokázal velikou službu, když jsi sem přišel. Děkuji ti, pane, ale nechápu. Pochopíš. Kdyby došlo k dalším nepokojům, bylo by nutné tvého mistra uvěznit a nějak izolovat, aby k němu nemohli špatní lidé. A ty nám pomůžeš. Víš, že pomůžeš. Bude to pro jeho dobro. Teď jdi za svým mistrem, ale o naší schůzce nemluv. Ale Neslyšel jsi? Běž už! Naschledanou. Pane, mě samotné nenapadlo. Tak o tom nepochybuji.
A tak se vás ptám, pane profesore Janikusi, k čemu ten váš stroj? Jednoho dne se přece čas zastaví i nám. Co jsme se vlastně za celou tu dobu historie o člověku dozvěděli? To, že je stále stejný, nepoučený, marnivý, sobecký, vášnivý a zlý. Vynalezl sice v dějinách spoustu užitečných a krásných věcí, hudbu, malířství, sochařství, ale dokázal jakkoliv změnit sebe sama ve svém nitru? To může snad jedině člověk, který by se tak jako Ježíš z Nazareta nechal Jidášem zradit jenom proto, aby mohl posléze člověku odpustit. A to je velké tajemství velikonočních her, jenž od pradávna nesou název Pašiové. Jejich pravdy si člověček srdci ber, i když ti vleččem přijdou nové. Neb o tom jsme k vám dnes přišli s dětmi hrát, abys příteli jednou provždy věděl, kdo tě v životě zradí a kdo tě má opravdu rád. A co ty? Vydáš se spolu s námi také třeba za Ježíšem z Nazareta? A nebo chceš zůstat na věky ve svém nitru stále tímtéž pračlověkem? Na dnešním představení vám hráli Matěj Kuzina, Matoušek Odvážka, naše malá nová herečka Tereska, naše ještě menší, nejmenší herečka Klárka, náš střední herec Aleš, náš herec s krásným jménem Valentínek Deutsch, herečka, ale také kytaristka a členka kapely Hac, Anastázia Milšina. No a zde herec, který u nás, ať chceme nebo nechceme, zůstane vždycky první v tom, že předloňský rok zastoupil hlavní důležitou těžkou roli a tím začala jeho kariéra v našem souboru. Děkujeme našemu Tomášovi Tapungovi. Hlavní postava dnešního představení, profesor Janikus alias Aleš Růžička. Herec, ale také kytarista, muzikant Matěj Janiga. Herec Jan Fuchs. Členové naší kapely, ale zároveň účinkující v roli žumaře, bárdy se vám představil pan Petr Štika. Na basovou kytaru vám hrála mánička jménem Slávek Pastyrčák. O spolupráci na výpravě, kterou vidíte za námi, se podílela vážená paní Irena Tuzarová. Náš mistr mim Jiří Donkář. Milí přátelé, a tohle všechno se jmenuje dětský soubor Had
cirkuse. Prosím, odcházíme.